Počkej. Přišli z policie, No? že máš napsat tu zprávu o požáru, u kterého jsi byl svědkem. Jo, tu zprávu, a to ještě letos, anebo... No, já řekla, že to napíšeš hned. Ale napiš to hned a budeš to mít za sebou. A nebo jestli chceš, já ti to sepíšu. Jo, to víš, to by to vypadalo. To musí psát někdo, kdo umí psát, že jo, to nemůžeš psát ty. To musí mít nějaký styl inteligentní trošku, to nemůže psát ženská. No to taky máš psát ty, ne já. No. Já jsem myslela, že bychom to nadiktoval a já bych ti to napsala na nečisto, stenograficky. Jo, takhle, no jo, no tak to nedá, no tak si chceš, tak to uděláme třeba hned. No. Vem si papír a tušku a já ti to nadiktuju, no to je jednoduchý. No jíš to. Tak. Aha. Můžeš. No tak napiš, třeba napřed napíšeme nadpis, napiš, jak hořel požár. No prosím tě, přece nemůžeš říct, jak hořel požár. Co pak požár hoří? No co myslíš, že požár dělá, ten hoří, ne? Přece nebublá požár, ten hoří, no. Já napíšu, co jsem viděl při požáru a hotovo. No tak v nejhorším to taky tam napiš, no. Napsala jsi to tak, jo? Mám. Co jsi napsala? Co jsem viděl při požáru. No, vidíš. A začátek by byl? Ještě, že jsem to nenechal psát tebe. Aby to vypadalo. Tak teď bych napsal třeba, kde jsem v ten moment zrovna byl, víš? No. Tak napiš. Seděl jsem u rybníka a pozoroval, jak na břehu Máňa dojila krávu. Dojila krávu. No, dál. Ve vodě to však vypadalo obráceně. Co to meleš? Co? Máš psát o požáru. No to je úvod, já nemůžu tím požárem vpadnout ne do dveří. Musím trochu pomalonku vplouvat do toho, no. No jo, tak vplouvej, ale prosím tě trochu rychlej. No, tak píš dál. No, Náhle jsem zaslechl požár. ale to pak můžeš říct, že jsi zaslech požár. No samozřejmě jsem zaslech štěkání psů a těch vesničanů tam, no zkrátka jsem zaslech požár. No. Ale píšeš to ty, ne já, dál. Tak píš dál. Píš, přiutíkal jsem blíže a shlédl, jak šlehané plameny ohně volizovaly stodolu. Jaký šlehaný plameny. No šlehali tam plameny ohně, tam šlehali, no. To pak můžeš říct šlehaný plameny. No když tam šlehali, samozřejmě. A toto volizování. To se tak říká, že plameny volizujou, no. Vždycky volizujou plameny to, co zrovna hoří, že jo. Já nevím, kdyby ti třeba hořely nohy, tak ti plameny volizujou nohy, to se tak říká, že volizujou. Žvaň si, co chceš, já to píšu. Tak jo, tak napiš. U okna stál Tonda Krokl, ze kterého se kouřilo. Koho se kouřilo? No z toho okna se kouřilo, samozřejmě. To zní, jako by se kouřilo z Tondy. Prosím tě, z Tondy, odkud by se mělo kouřit z Tondy? Z uší nebo z nosu? Z okna se kouřilo, no. Tak dál píš. No, píšu. Na střeše stál Tonda, to je jiný zase, Tonda se Štětkou a s Aneškou. Namáčeli do téru a natíral s ní střechu. Kým natíral střechu? No s tou Štětkou natíral střechu. Ale to zní, jako by natíral s Aneškou. Prosím tě, ale jak pak ta Aneška by se přece nenechala namáčet do téru. Ta by do téru nestrčila ani hlavu, jak ji znám, prosím tě, no. Tak píš dál. No, píšu. Když začal pukat požár, Pukat. Co za pukat? docela nevypuk ještě, začal pukat, no, ještě nevypuk. No, Docela. Já sebe taky puknu. Tak Diktuj píš. dál. Když začal pukat požár, Tonda s Aneškou to odskákali. Jak odskákali? No skákali tam ze střechy toho
Na střechu toho chlíva skákali přeci. No. Já nevím, to zní všechno tak nějak divně. Nekritizuj pořád a piš dál, piš dál. No. Když Aneška skočila na střechu chlíva, začala praskat. Kdo začal praskat? No ta střecha začala praskat, no. To zní, jako by praskala Aneška. Prosím tě, Aneška, odkud kde by měla Aneška praskat? Ta přece nemůže nikde praskat. Střecha začala praskat. No, piš dál, no. Píšu dál. Pak skočil na střechu chlíva Tonda a propadl se mezi kozy paní Macátkové. No prosím tě, tak to teda už vůbec nevím, co bych na to řekla. Co je? Co říká? Už nevím, co bych na to řekla. Ten chlíp přece patří Mařeně Žejdlíkový, ne Macátkový. No tak napiš Žejdlíkový, no. Tak. A pak piš. U požáru většinou nikdo nebyl, neb každý, kdo tam nebyl, byl právě někde jinde. Jinde, no. Sousedi byli nepřítomní a sice takto. Tonda Žluklý vedl krávu k obecnímu bejkovi, k Janu Peterkovi. Peterkovi. Mám. Kateřina Žluklá jela do Prahy, ne tam se hledala kojná pro našeho velvyslance do Paříže. Já nevím, to zní všecko tak nějak divně. Nekritizuj pořád a piš dál. Piš dál. Kde byl Franta Feigl, se neví, trpí na duševní poruchy, občas se věší a když dlouho nikdo nejde, sám se uřízne. To tam přece nemusíš psát takový detaily. Potřebuje všechno, jen piš. Piš dál. Škola byla též prázdná, neb učitel zavedl děti k vodě a tam je rozpustil. Rozpustil, no. A to by mohlo stačit, ne? No tak to by mohlo, ještě nakonec můžeš napsat. Příčinou požáru mohla být též rvačka ve vedlejší hospodě, které jsem se sice nezúčastnil, i když jsem tam byl nevinně praštěnej. Říkal jsem ti to, ne? Jak to? Že seš praštěnej, to vím. Jestli nevinně, to nevím. No a to už je snad všecko. No to je všecko, no. No. No a... Tak já ti to pak přepíšu a dám ti to přečíst. No již takhle se píše hlášení a ne blbě. No.